Právě jsme se dozvěděli, že tady člověk objíždí země kouli na Javě 350 ze 70. nějakého roku. Jdeme za ním, je tam. Dobrý den. My jsme se dozvěděli, že máte nějaký speciální svůj to objezd okolo jenom tak země koule. To není, to tam je tam ten pán, co se tam stěhl ten rozhovor. Tam je za rohem. Za rohem tam. A s touhle javou se jede. Mohli bysme jim natočit. Jasně. A mohli byste nám k tomu něco říct, jenom tak jestli... To ono jako... poví, ano, to se přijde. Jo. Takže my jsme asi někde tady a právě se blížíme semka a tahle mašina dojede až semka. Vlastně na trajektu se objeví tady na zadní nádržce. Jak je to? No, teď jde Ukrajina, Rusko, že? No jasně. Ameriku, Jižní Ameriku zpátky. Tam jsou internetové stránky a tam bude každý den, nebo když pošle nějaký... Bude to natáčet, kamerou to bude natáčet jako taky. Nějaký jasně. Video bude točit, no, bude poslat nějaké fotky a bude nás informovat o tom, co se děje. To je úplně úžasný. Se skupeň, pneumatika. Rukavice. První dvě nejdůležitější věci. Když prdne jedna, tak je. Když prdne druhá, tak se najde v té zemi. A to by bylo taky zajímavý sbírat pneumatiky z těch všech zemí, že v Rusku mi nabídli tady tuhle pneumatiku. V Americe mi nabídli v Jižní tady tuhle pneumatiku. Ta už byla světá, ta je ze 70. roku, to je asi starší než tam. To museli s kamionem, a ne s motorem.